Vítejte u další Piano Talk Show. Dneska tady je Jakub Kapušňák. Ahoj Jakube. Ahoj. A kdo je Jakub Kapušňák, zjistíme během rozhovoru. Protože mi odmítl říct, čím je. Budeme se o to snažit, ano. Tak se o to budeme snažit. Tak já začnu první otázkou. Ty máš blog a na svém blogu píšeš, že miluješ žít život podle svých pravidel. Co to znamená? Tak znamená to, že jsem si v životě nastavil nějaké priority a ty priority prostě nevychází z nějakých klasických pravidel společnosti, to znamená, abych byl konkrétní, nějaká škola, že ano, dobré vzdělání, po dobrém vzdělání přichází dobře placená práce, nějaká kariéra, potom samozřejmě rodina, dům, to znamená s domovem přichází určitě i hypotéka a tak dále. To je takový jako běžný průběh toho života. No a já jsem v nějakých 19-20 letech si uvědomil, že se mi tady ten běžný průběh života úplně jako nelíbí. To znamená, jsem začal vlastně přemýšlet, co vůbec já chci. A zjistil jsem, že nejspíš jako nemám zájem o právě tady ten běžný průběh života, ale že bych chtěl žít trochu nějak aktivněji a trochu nějak podle svých představ. Ty jsi vlastně, stalo se to ve chvíli, kdy jsi rozhodl, že jsi vlastně ukončil studium práv a zjistil jsi vlastně, že to není ta cesta, že tě to vlastně vehnalo nějak ten osud, jako, nebo jsi viděl nějaký příklad a proto jsi šel na práva? Ano, určitě. Začalo to nejspíš jako v rodině, protože otec je právník a poměrně úspěšný právník tady ve Zlíně, ale nikdy mě do toho nikdo netlačil a nenutil. Nicméně... A stalo se to jakoby automaticky, Jo, jako, že se to očekávalo? Myslím si, že nějakým způsobem se to 100% očekávalo. Všichni totiž říkali, že to bude ten právník po tatínkovi. A já, ačkoliv jsem na to neměl žádný svůj názor, tak, nebo necítil jsem nějaký nátlak, tak stejně mě to určitě podvědomě ovlivňovalo. Tomu se nedá vyhnout. Jo? Po několika letech jste na gymnáziu a prostě každou nějakou chvíli o tobě někdo řekne, že budeš ten právník po tatínkovi. To znamená, já jsem na to třeba neměl úplně nějaký svůj názor, nicméně jak přišla ta chvíle rozhodnout se pro vysokou školu, tak jako mi přišlo, že neexistuje žádná jiná vysoká škola než právě ty práva. Nicméně až v Praze a až po přestěhování se od rodiny a až od přestěhování se od vlivu toho okolí a od toho, od prostě toho původního prostředí jsem po čase zjistil, a hlavně po roce, po 2 letech na těch právech jsem zjistil, že jako právo mě vlastně vůbec nebaví, nebo že mě to nenaplňuje, že mě to ani nezajímá a že jsou na světě daleko pro mě zajímavější oblasti a obory, o které začínám projevovat ten zájem. Já jsem vlastně víceméně, asi ten problém byl v tom, že já jsem do nějakých 18 let byl vůči všemu apatický, že mě bylo jedno, co budu dělat. Myslím si, že jako jsem tím nevybočoval z řady, že hodně lidí vlastně pomalu ještě teď v mém věku, lidi neví, co mají vůbec, co se sebou, co v životě mají dělat nebo co chtějí. To znamená, když jako já jsem se v 18 letech rozhodoval, jakou vysokou školu budu studovat nebo jakým směrem se budu vůbec v životě vyvíjet, tak neměl jsem ponětí, absolutně. A samozřejmě většinou my lidi jdeme jako cestou nejmenšího odporu a nejmenší odpor byly právě ty práva. No a co tě teda vlastně vůbec teda začalo bavit? Je to, tuším, něco okolo online marketingu, podnikání na internetu a ty jsi spustil svůj vlastní projekt. Ano, určitě spustil jsem svůj vlastní projekt, ten se jmenuje Foodies Feed. Ten nápad vzešel vlastně z inspirace jinými weby, protože se právě na internetu hodně pohybuju a měl jsem takový návyk asi před rokem nebo před 2, že jsem si zapisoval poznámky, když se mi líbily nějaké stránky a hlavně ten nápad a nějakým způsobem to dokonce vydělával, tak jsem si to zapsal. A takhle jsem si prostě shromažďoval ty zajímavé weby a zajímavé podnikatelské nápady. A jeden z nich právě byl, že byly jedny stránky, kde ten daný člověk nabízel fotky zdarma. Mně se to líbilo, protože zrovna v tu chvíli tak nějakým způsobem jsem si pořídil svůj první foťák, svou první digitální zrcadlovku. Já jsem vlastně k focení měl vždycky docela blízko, ale fotil jsem jenom telefonem, takže vlastně jsem posílal fotky známým a potom jsem je dával na Instagram a podobně a už jsem si pak řekl, že bych to mohl posunout trochu jinam to focení a koupil jsem si foťák.
A nejvíc mě vlastně nějakým způsobem, nevím proč, ale nějak jsem se dostal k tomu, že mě bavilo fotit jídlo. A protože vlastně jsme si začali, když jsem se přestěhoval do Prahy, tak jsme si začali s přítelkyní hodně vařit. A samozřejmě jsem se chtěl vždycky pochlubit mamince, co jsme si zrovna uvařili, takže jsem si začal fotit to jídlo, které jsme uvařili. No a tak nějak se postupem času jsem zjistil, že mi to focení i docela jde, konkrétně to jídla. No a teď těch fotek začalo přibývat na disku. Já jsem nevěděl, co s nimi, no a právě v tu chvíli nějakým způsobem jsem narazil na ten web, kde ten člověk dával fotky zdarma. Tak si říkám, že bych mohl zkusit něco podobného, to znamená, inspiroval jsem se a řekl jsem si, že bych mohl vytvořit svůj vlastní web, kde budu dávat fotky konkrétních jídel zdarma. Takže jsem se naučil, jak funguje WordPress, naučil jsem se, jak vůbec stavět webové stránky, naučil jsem se, jak vlastně funguje celý backend těch stránek, jak přidávat ty příspěvky a podobně. A vlastně víceméně metodou pokus-omyl jsem si postavil svoje vlastní stránky, začal jsem tam přidávat svoje fotky a tak nějakým způsobem se ten web začal vyvíjet, až asi po 3 nebo 4 měsících, co tam bylo třeba 100 prvních fotek, které jsem tam nabízel zdarma, tak o mě někde napsali na internetu, v nějakém online magazínu mě zmínili mezi ostatními stránkami, kde lze získat fotky zdarma, tak tam bylo právě i Foodies. No, a to mi jeden den přineslo 1000 nových návštěvníků, tak to bylo samozřejmě pro mě wow, protože 1000 návštěvníků jsem předtím neměl ani za celé ty 3-4 měsíce dohromady. No a od té doby, což je vlastně minulý, 2015 červen, zhruba květen, červen mám pocit, tak od té doby vlastně ta návštěvnost pouze roste. Ty jsi vlastně ses tak jako vyškatulkoval, šel si vlastní cestou a v podstatě ten tvůj koníček se stal tvým zdrojem příjmu. Je to tak, protože to by se podařilo ten web dostat do stavu, kdy ti tak vydělává ano, na určitě. život. Živí mě, teďka mě vlastně ten můj projekt Foodies Feed živí. Jako začal mě vlastně živit začátkem minulého roku, v roce 2015, v lednu, kdy jsem se i rozhodl ukončit právě ty studia práv ve 4. ročníku. A byl to obrovský risk, nicméně mě prostě v životě baví riskovat, protože jsem zjistil, že bez risku nemůžeme čekat velké výsledky a já od života očekávám velké výsledky a chci žít naplněný, šťastný život a vím, že pro to, abych toho dosáhl, tak musím něco riskovat. Prostě bez risku bych žil jenom život takový, jako žije většina ostatních a to mě nenaplňuje. Tak v tom případě začínám rozumět i další aktivitě, které ty se věnuješ, a to je obchodování na burze. Protože tam určitě risk a adrenalin je. Určitě je a to je nejspíš jako to, co mě na tom taky přitahuje. Že vlastně je tam sice velké riziko nějaké ztráty těch peněz, toho kapitálu, nicméně je tam i obrovský potenciál toho zisku. V podstatě na nějaké naše běžné poměry víceméně nekonečný. A to mě na tom samozřejmě velice, velice láká, protože bohužel v dnešním světě se nedá, nebo alespoň ne v tom mém světě, tak jak já realitu chápu, tak se nedá dosáhnout té úplné nezávislosti a svobody bez peněz. Určitě jsou tací, kteří by mi řekli naprostý opak, že právě bez peněz dosáhneme té největší svobody, nicméně já si svobodu představuji i tu finanční nezávislost. To znamená nebýt omezován tím, jestli něco stojí 100 nebo 150 korun nebo 1000 nebo 1500 korun. A právě ta burza, vidím v ní obrovský potenciál. Věnuju se tomu už asi 4 roky, necelé. Žadujete hodně studia? Ano, moc. Je to časově velice náročné, protože vlastně člověk je z začátku hozen úplně do vody a vlastně vůbec o tom většinou nic neví. Takže když jsem se o to začal zajímat, tak jsem vlastně nevěděl pomalu ani, co je to akcie. Nebo co je to nějaká komodita. Věděl jsem, že existuje ropa, ale to je tak všechno. Takže chtěl bys, jakoby, aby tě tohle živilo? Určitě. Je to jakoby další level? Přesně tak. Pro mě to je jako Foodies Feed a vlastně focení vnímám v tuhle chvíli jako dočasné.
Je to nějaký koníček, který mě baví, jsem vděčný za to, že mě živí, ale nenaplňuje mě rozhodně tolik, jako právě to obchodování na burze. To obchodování na burze mě naplňuje nejspíš nebo tím hlavním důvodem, proč mě to naplňuje, je to, že jsem měl vždycky blízko matematice a analytickému uvažování a baví mě hodně čísla a nějaká spořádanost, organizovanost. A vlastně na té burze v tom obchodování je tohle všechno hrozně důležité. Tak ty jsi rozhodl si vlastně tady ten svůj životní program nenechat úplně pro sebe, proto máš ten svůj blog, takže doporučuji všem, aby se podívali a přečetli se, inspirovali se. Budu rád, když přijdou. Já moc děkuji za rozhovor. Já děkuji taky a doufám, že všichni přijdete na ten blog, který je jakubkapušňák.cz.